Lidi, dneska jsem se vám rozhodl natočit něco z Brawl Stars, protože ty shorty, kdy jsem kreslil brawlery, no tak měly docela úspěch, tak jsem si řekl, že bych vám to mohl trochu i natočit. Takže nevím, co rozhodnu. Jako, pak napište do komentářů samozřejmě, jestli chcete spíš Minecraft nebo Brawl Stars. I když bych natáčel spíš ten Minecraft. Ale tady hraje můj taťka. To se teďka úplně nebudu toho napojovat. No, podíváme se, co máme v questech. Já se budu plnit tenhle quest za Purasu. Co je to vlastně za mapu? No, tak to úplně nevím, dám třeba Dua. To prostě musíme dát. A jinak, kdybyste se ptali, jako co jsem dělal tak včera, ještě trochu dneska, no tak jak kdyby jsem s kámošem spal na zahradě ve stanu, takže zážitek. Mamka nám dala večerku v 10 a my jsme ještě v 1 lítali po zahradě. Poko zabil Poka. Si počkám na toho Poka. No ne, na Dynamike. Pojď. Vytěžím nějaký bedničky. Je, Poko. Já nechám, ať se prostě poperou mezi sebou. A pak teprve to... Až budou 2 týmy, no tak mám v plánu pak až jít bojovat. Jsem mi omylem trochu pomohl, no. No, poslední 2 týmy. Tak to se nepovedlo s tím Power Cubem, ale jinak se to hodně povedlo. Takže jsem chtěl říct, mě nehitnul a zabil mě rovnou. Ten Colt je docela jako, no úplně neschopnej. Questky žádný nesplnil. Tak jako nevím. Těším na další výhru. Sportnu. Těžíme bedničky. Tě zachráním. Tak už ne. Čau. Porcí. Jak se máte, no? Dobře. Tam není. Jo, tak tady jsou oba 2. Nice, skill. A ještě jeden tam je někde. A nevím kde. Je dobrý, tam je heal v tom keři. Ne, Oli, vypadni, prosím. Běž pryč, vypadni. Ne. Edgare. Bojím, že tady potkám toho šmejda. Lidi, no shade. Ale to je šmejd doslova. Ne. Já jsem nechtěl být jako takhle na očích úplně. Ano. To
Ne. Běž pryč. Šmejde. Vypadni. Mně se to docela buguje, no. Mám blbou Wi-Fi. Neříkejte, že ho nedoženu. Ten nepovedený. Jo, ne. Nezabij mě. Ne, se mi nepovedlo. Ježi. Ano, ne, to je špatný, úplně. To je až moc špatný. Že mě nezabiješ. Ano. První skin, nebo kolikátej? Jo, první. Tak jako doufám, že to stihnu do 2, protože jako nechci tam jako úplně vyházet gemíky, protože já fakt chci tohle a ty skiny taky. To je hodně málo. Tak normálně je tady. No tak bych dal třeba to, co bylo na začátku. Tohle prostě. Že by mě to dal prostě, ne. Že by mě to dal třeba 900 kreditů jako na začátku. Poslední hra dneska. A uvidíme, co bude mít větší úspěch. A ten hardcore budu točit. Tam to je asi samozřejmost. Zase se portnu. To jsem pár nedomyslel, no, tady. Kař. Jo. Kdyby mě nehealovalo, no tak. Je mi to úplně jedno. Oni nás pronásledují. Proč? My si to nezasloužíme, my jsme hodní. Na rozdíl od vás. Aspoň neútočíme tak, jak vy. Maria. Ne. Bonnie Popper se... Ne, tak s ní se neper. Ježišmarja, ona je úplně... Co? Jaká na tohle byla šance, že budeme čtvrtí? Tak to ne, to musíme napravit. Jinak, když tak, abyste věděli, tohle jsou moji bravleři. Já si pak asi vezmu Loa na ně. Loa. S těma už moc ne. No, Mipla úplně moc nemusím, takový ten novější, no. Kenji už je kopie. Aha, já ho tady mám, nevím. A já se jdu dát Loa. Je. Tohle nebylo. Ne, Shelly. No, co děláš, Bí? Maria.
Tak ahoj lidi, prozatím se s váma loučím a mějte se pěkně, čau.